Přijde pán do cestovní kanceláře a říká, prosím vás, máte nějaký pěkný atraktivní zájezd? A ta paní tam říká, máme nádherný zájezd, Polynésie, střídnedělní okruh, tam letecky, tam vás potom vozí loďkou od ostrova k ostrovu. Tanečnice hula hula, exotický nápoje, voda 28 stupňů tepla. A on říká, no ale to je zas strašný vedro a komáři a tam jezdí kde kdo. A on říká, no tak v tom případě můžete jet na Arktidu, je to z lovem tuleňů, prohlídka ledních medvědů, vrtulníkem přes severní pol. A říká, no jo, to je zima strašná, ve vrtulníku bych zvracel, že jo. On říká, no tak pak by tady byly Himaláje, to je velmi populární, je to s trekem pod nějakou 8000. A on říká, no jo, ale to je strašně vysoko, tam by se mi blbě dejchalo. A ta paní už pěkně kvasí, že jo, a říká, víte, pro vás by byl ideální, tady máme jednodenní pěší zájezd se sexuální úchylkou. On říká, to je bezvadný, co to je? A on říká, jděte do prdele. Cikán si rozhodne, že dá syna do školy. Řekne si, no, tak, abych ušetřil, dám ho do státní. Přijde první vysvědčení, 4 od zhora až dolů. Cikán si řekne, dobře, přidám peníze, půjdeš do soukromí. Přijde první vysvědčení, 4 od zhora až dolů. Cikán si říká, no, tak Židi prý jsou chytrý lidi, půjdeš dežo do židovský. Přijde první vysvědčení, 4 od zhora až dolů. Cikán říká, nedá se nic dělat, zbývají už jen ty křesťani. Přijde první vysvědčení, sami jedničky. A cikán říká, no dežo, jak mi to vysvětlíš, synku? A on říká, táto, přijdu do školy, tam ve dveřích chlap přibitej na kříži. Vejdu do třídy, tam chlap přibitej na kříži. Přijdu do tělocvičny, tam visí chlap přibitej na kříži. Vejdu do jídelny, tam taky chlap přibitej na kříži. Táto, tam se s tím neserou. Policajti přijdou do paneláku, zazvoní u jedných dveří, po chvilce za dveřma, kdo je tam? Tady policie České republiky. A co chcete? Milostivá, potřebujeme si s váma promluvit. Kolik je vás tam? 2. Tak si pokecejte spolu. Pohřební síň, otec a 2 malé děti. A ten úředník, který tam hovoří, říká, a loučíme se s ženou cnostnou, vzornou, čistotnou, ideální manželkou, pečlivou matkou. A tatínek tak šepne tým dětem, děti, pojďte pryč, jsme na jiném pohřbu. Na veřejný záchodky v lítech chlap spocenej, sápe si na tu kabinku, ona zavřená zevnitř. Čověče, čověče, dělejte, odevřete, já mám průjem. Z druhé strany se ozve, jak vám závidím. Přijde pán na záchod, vběhne v poslední chvíli vpadnutý budky a ozve se šprk, šprk a žbluňk. A z vedlejší budky se ozve, to má tak někdo kliku. A on říká, jo, to si jen myslíte, šprk, šprk bylo do trenek a žbluňk to byly hodinky. Do knihkupectví přišla dáma v černým a pod paží nese atlas hub. Knihkupec k ní přiběhne a podává jí ruku, přejí upřednou soustras a povídá, vydavatelství už tu chybu opravilo. Cikán dorazí do hospody. Všichni koukají na televizi a on říká, tak co, jako hrajou naši? Vaši vůbec nehrajou. Přijde kamarád ke kamarádovi, no seděj, seděj, že jo, popíjej. Povídá, ty a kde máš manželku? No člověče, já ne, asi je to 14 dní šla rozklepat pro brambory. No, no neblázni. A co budeš dělat? No co, budu jíst rejži. Tatínek s maminkou jdou na ples a nechávají Pepička samotného doma. Co s ním? Tatínek dostane nápad, jo, tak mu dáme sluchátka a pustíme mu tu novou pohádku, Bezva.
Počkej, Pepičku, jdeme s maminkou na ples, tady si budeš poslouchat pohádku, až dojde pohádka do konce, tak odložíš sluchátka, budeš spinkat. Jo. Tak přijdou z plesu a v pokoji se dějou neuvěřitelné věci, prostě Pepiček křičí a šílí, otevřou dveře, Pepiček má opět podlitý krvavý oči, je úplně vyřízený a pořád jenom říká, chci, já chci. Tak tatínek říká, ty mámo, co se s tím Pepíkem děje, to je úplně, to je katastrofa, on se snad zbláznil. Sundají mu sluchátka a tam slyší, děti, chcete slyšet pohádku? Děti, chcete slyšet pohádku? To je vidět, že to říkala dramatická umělství. Umřel boháč a notáč té poslední vůli. A Karlovi, kterému jsem slíbil, že si na něj v závěti vzpomenu, posílám srdečný pozdrav. Dva opilci se vracejí z hospody. Jeden je hrbatej, druhý je na vozejčku. Krátí si cestu přes místní hřbitov. Z vykopaného hrobu se nedopřed nima objeví postava obrovského ducha, koukne na to hrbatýho a říká, máš hrb? A on říká, mám. Duch mávne rukou a říká, už ho nemáš. Hrbatý se narovná a říká, no to je bezvadný, že jo. Duch se obrátí k tomu vozejčkářovi a říká, máš hrb? A on říká, nemám. Tak, tu máš. Pepičku, netehej dědečka za fousy. A vůbec zavři tu rakev. V parku se potkají dva chlapy, jeden má pitbull a druhý jezevčíka. Ten s tím pitbullem mu říká, chlape, uhněte s tím psem, protože ten můj pitbull, ten je ostrý. Proč bych ujíbal? Projdeme kolem, je to pohoda. Najednou revačka, už to lítá. Vynoří se z toho jezevčík, nese toho půl pitbulla roztržený. A říká, člověče, co to je? Kliste, pane, ten pitbull stál 30 tisíc. Říká, ano, ale můj jezevčík 200. 200 táců, tohleto zvíře, říká, jo. 100 tisíc, krokodýl a zbytek je plastika. Vyšel si pedofil na procházku do lesa. Jde na pazeku a vidí. Ženská křoví nůž v zádech. Podíví se, jde o kus dál. Chlap tam visí na lase krásně takhle uvázaný a pod stranem holčička a pláče. Říká, ježiš, holčičko, co se tady stalo? Říká, ale tatínek s maminkou a se mnou jsme šli na procházku do lesa, oni se pohádali, tatínek vzal nůž, píchnul jí ho dozad a pak se ověsil. Začal rozepítat příklopec a říká, čičko, teda ty máš dneska blbej den. Viděla jsi, zkoušel prodejně obuvi boty, když se ohnul, tak si upšouk. Říká, promiňte, říká prodavačce. A ona říká, to nic, dědo, až vám řeknu, kolik stojí, tak se posedete. Probudí se chlapovou vračce z bezvědomí a s vytřeštěnýma očima povídá, pane doktore, nemůžu nahmatat nohy. A doktor povídá, nedivte se, pane Karle, zdy jsme vám uřízli v obě ruce. Přijde hrobník domů z práce a manželka mu říká, ty Pepo, kde seš? Já čekám z obědem, z večeří, půl desátý, ty furt nikde. A on říká, ty Andulko, to byl dneska hrozný den. Sice jenom jeden pohřeb, ale pohřívali jsme strašně slavného herce. On ti měl takový aplaus, že já se musel 8krát vykopávat. Přijde ženská k doktorovi a říká, pane doktore, mě hrozně smrdí z pusy. Doktor na sebe nechá dýchnout a uteče do ordinace. Za 5 minut je napsán recept. Pro začátek doporučuji kloktat hovnem.